pro mnohé z nás je pes či kočka skutečný člen rodiny. Stejně jako se staráte o vlastní bezpečnost a bezpečnost vašeho dítěte, zajistěte bezpečí i svému čtyřnohému příteli. Pokud vám pes často utíká ze zahrady nebo vám mizí na delší dobu při venčení, připněte mu GPS lokalizátor Tractiv. Díky tomuto přístroji budete vždy vědět, kde se váš mazlíček zrovna nachází a zda se mu něco nestalo. Hlavní výhodou tohoto přístroje je nepřetržité sledování polohy a geofencing. Díky této vychytávce můžete hned z počátku nastavit na mapě hranice, ve kterých by se mělo zvíře pohybovat. Pokud tyto hranice překročí, budete o tom ihned informováni a v reálném čase můžete sledovat jeho trasu. Lokalizátor Tractiv GPS Strate R1 je oproti podobným přístrojům na trhu naprosto bezpečný a snadno ovladatelný. Tento malý GPS přístroj pro vašeho psa s moderním designem se skvěle osvědčí jako náhrada identifikační známky. Lokalizátor Tractiv je lehký a voděodolný, umožňuje okamžitě zjistit aktuální polohu vašeho zvířete, je vybaven funkcí geofencing, funguje až v 80 zemích na celém světě a má neskutečně jednoduché nastavení a obsluhu. Balení obdržíte. GPS lokalizátor Tractiv pro psa, roční přístup k ovládacímu panelu, dva montážní klipy ve dvou velikostech, síťový zdroj, USB kabel a návod k použití. Na výběr máte tři barevné varianty. Bílou, univerzální, zelenou, kaki pro myslivecké psy a růžovou s krystaly od Swarovského. Tractiv. Bezpečí pro vašeho mazlíčka.